Před pár dny vyšel konečně za finální verzi prohlášený ESX-DOS 0.8.6 po opravě pár chyb a přidání několika drobných featurek. Je asi čas pokračovat v minulém videu, kde jsem ukázal, jak ESX-DOS zprovoznit, a teď je čas ukázat, co se s ESX-DOSem vlastně dá dělat. Takže po stažení ESX-DOSu tady tím odkazem a rozbalení získáme 3 důležité složky: bin, sys, tmp. Ty je potřeba nakopírovat na nějakou SD kartu, compact flash, hard disk, prostě úložiště, které půjde k ZX Spectru a DVD připojit. A pak pomocí příslušného tab naflashovat firmware do zařízení, které s tím úložištěm bude pracovat. K ZX Spectru už mám připojené DVD s připraveným a naflashovaným ESX-DOSem v EEPROM. Na DVD mám osazenou redukci na SD karty a vloženou SD kartu připravenou z rozbaleného balíčku. SD karta může být v podstatě jakákoliv. Kromě DVD mám připojený i paralelní port UPI s čipem 8255 od Jiry. To proto, abych měl na portu 31 aktivní Kempston joystick, respektive aby na portu 31 byly k přečtení 0 a ne 255, protože některé programy s Kempston joystickem počítají. A kromě paralelního portu i real-time clock modul a k tomu příslušný RTC sys připravený už v složce sys ESX-DOSu. Real-time clock modul je důležitý proto, aby ESX-DOS správně zapisoval datum a čas u nově vytvořených souborů, složek, snapshotů. Protože používám ISO-ROM, tak musím nejprve přepnout na standardní Sinclair ROM. ISO-ROM má upravené rutiny pro reset a při volbě tab souborů nebo obecně při spouštění souborů, po němž následuje reset přes enemy menu, tak by ISO-ROM dělala potíže. ISO-ROM je stavěná na to, aby nemazala RAM, a ESX-DOS se smazáním RAM počítá a tak dále, tak dále. První, co asi každý na ESX-DOSu zkusí, je příkaz cat, protože příkaz cat je standardní součástí Sinclair Basicu. A pomocí příkazu cat mohu vypisovat obsahy adresářů. Bin obsahuje příkazy ESX-DOSu, sys důležité systémové soubory, temp je složka prázdná, která se používá pro odkládání obrazovky při stisku tlačítka NB, aby bylo možné se vrátit zpátky do běžícího programu bez jeho přerušení, bez jeho poškození. A další adresáře, další složky jsem si vyrobil já, připravil jsem si do nich nějaký obsah. Několik tab souborů, několik trt souborů, nějaké hry. Jedním z velmi základních příkazů je CD. Příkaz CD mi umožňuje procházet souborovou strukturou, takže podíváme se nejprve do složky bin a pomocí příkazu ls, podobně jako na Linuxu, stejně jako CD na Linuxu, mohu zobrazovat obsah adresáře nebo složky, podle toho, jak je kdo zvyklý na tuhle terminologii. Tak, velmi stručně, co příkazy dělají. 128 přepíná do 128 ROM ZX Spectra, respektive do 128
Basicu. Musím poznamenat, že mi nefungoval správně, buď je stavěný na trošku jinou variantu ROM, nebo nevím proč, Basic má tendenci se hroutit, resetovat. CD procházení souborovou strukturou, vstupování do adresářů, zpátky do rootu a tak dále. Tyhle všechny příkazy se používají s tečkou na začátku. A většina z těchto příkazů, když ho zadám bez parametrů, tak umí vypsat nějakou velmi stručnou nápovědu. Obvykle 1, 2 nebo prostě malé množství parametrů, které příkaz umí. Change mod umožňuje nastavit soubor nebo adresář jako read only, jenom ke čtení. CP, copy, klasické kopírování ze souboru do souboru. Divideo pro přehrávání videí. Drives zobrazí aktuální úložiště tak, jako je zobrazuje ESXDOS, podobně jako je zobrazuje ESXDOS při resetu. Disk rope umožňuje zobrazovat hexadecimálně obsah sektorů a procházet jimi. Dump map umí uložit binární soubor ne jako tab nebo snapshot nebo trd, ale prostě binární soubor obsah paměti od adresy a délku. File zobrazuje velmi jednoduché info o souboru. Pokud to není tab, snapshot nebo trd, tak zobrazí, že se jedná o data file, neumí identifikovat. Grammon je utilita pro hledání grafiky v paměti ZX Spectra. Hexdump a Hexview oba zobrazují hexadecimálně obsah souboru. Hexview je o něco pokročilejší, umí zobrazovat menším písmem a procházet pomocí kurzorů až do stisku klávesy Enter. Launcher je užitečná utilitka, která umí vyrobit jakéhosi zástupce. V podstatě vyrobí spustitelný příkaz ESXDOSu, který například odkazuje na tab soubor. Hodí se to pro rychlé spouštění her nebo programů, které jsou schované třeba hlouběji v adresářové struktuře. LS zobrazuje obsah adresáře, to, co právě vidíme na obrazovce. LS tab zobrazuje obsah tab souborů, to, co je obsahem emulované pásky. Makedir vyrobí adresář, složku. Maketrd vyrobí prázdný trdos image, virtuální disketu pro betadisk. Mon není součástí té ESXDOSu. Mon je upravený, je to velmi užitečný paměťový monitor, disassembler a obecně prostě nástroj pro procházení paměti, analyzování softwaru, analyzování obsahu paměti, zobrazování jako text, hexadecimální čísla, instrukce assembleru. More jednoduchý textový zobrazovač. Move je utilita podobně jako copy, ale soubory přejmenovává. Part info zobrazí informace o oddílech. Play jsou utility pro přehrávání různých audiosouborů, vesměs pro AY. RM je utilita pro mazání, remove. Snapload načte snapshot. Speak.cz je program Quetzal upravený pro ESXDOS. Tape in, tape out jsou programy pro nastavení tab souborů pro load a save. Testram je opět přidaná utilita, není standardní součástí ESXDOSu. TITO jsou kopie, tape out, tape in.
protože je mnohem snazší zadávat krátké názvy. A vdisk je utilita pro připojování a odpojování virtuálních imidžů. Tak, nejprve bych se v rychlosti podíval na utility, které jsou pro management úložiště. Takže The Circle Probe umožní zobrazování hexadecimálně obsahu sektorů. Mohu sektory procházet, šipkou vlevo vpravo přeskakovat na další sektor a dívat se, co v těch sektorech je. Part Info zobrazí velmi stručné informace o tom, jaké oddíly jsou právě na úložišti nalezeny. HexView, jednoduchý zobrazovač hexadecimálního obsahu a zároveň se snaží zobrazit i text tam, kde bajty odpovídají ASCII znakům. A HexDump je jeho jednodušší varianta. OK. Takže zpátky do rootu. Vyrobím adresář mkdir YouTube. Adresář existuje. Vlezu do něj. Vyrobím soubor pro ukládání typu tab, takže třeba AA tab. Set print hello world 20 border, nemám dělat ty mezery, border 1, border 2, go to 10, run, OK, funguje to. Možná, že bych mohl tak, fajn. Teď basic uložím, uloženo, uložím ho jako spustitelný od řádku 10, OK, uloženo a nechám něco vypsat na obrazovku, abych mohl uložit screenshot. OK, screen je tam. Teď se mohu podívat, co se do výstupní tabky uložilo pomocí lstab. Když ho zadám bez parametru, jak jsem zmiňoval, zobrazí velmi stručnou nápovědu. Lstab output. Vidím, že jsem uložil jeden basic s hlavičkovým souborem, druhý basic s hlavičkovým souborem a jeden screenshot. Vždycky hlavička a datový soubor s standardním flagbytem, který vytváří Sinclair ROM. Tady vidím, že se basic bude spouštět od řádku 10. Ale teď, když zkusím zvedat load screen, jako vstupní soubor mám stále připojený soubor minor tab, takže musím nejprve vstupní soubor zavřít a jako vstupní soubor otevřít můj právě vytvořený AA tab. Teďka už bude fungovat načtení screenshotu. Funguje. Oba dva soubory zavřu. lstab vstup, lstab výstup. Oba dva jsou odpojené. ls. Teď můžu ukázat, jakým způsobem se dají soubory kopírovat. Takže cp AA tab do bb tab. Přejmenovat bb tab na cc tab. OK, je tam. Cp AA tab na zz tab. A nechám opět vypsat nápovědu pomocí příkazu rm, vymazat
ZZTAP, případně CP, AATAP, IITAP, LS. Mohu použít nejenom příkaz rm, ale můžu použít i příkaz erase, který se ovšem od ESX DOSových příkazů liší tím, že musím používat parametry v uvozovkách. Zpátky do složky YouTube. Kromě vytváření tapek se dá ještě vytvářet adresář jako dir 1, jako dir 2. Když chci smazat adresář pomocí příkazu rm dir 2, tak musím navíc zadat parametr -d, čímž ho přesvědčím, aby smazal prázdný adresář, prázdnou složku. OK. Trochu problém u příkazu cp a mv je to, že kdybych teďka zadal cp AATAP do dir 1, tak příkaz cp nedoplní jméno souboru, možná s lomítkem. S lomítkem to funguje. Je potřeba psat lomítko, aby příkaz cp rozpoznal, že se jedná o cílový adresář. Nikoliv, že z AATAP má udělat dir, ale soubor pojmenovaný dir. Takže takto by to fungovalo. Teď se můžu podívat pomocí XView. AATAP. Uvidím v něm kousek basicu a pravděpodobně kousek prázdného prostoru a pak kousek basicu a za ním bezprostředně následuje uložený screenshot. Tohle je typická struktura obrazovkových dat. Okay. Tady máme atributy. Druhý obrázek. Hlavička souboru. Pravděpodobně budu schopen tady vysledovat i jeho jméno. B, následované mezerami. Opět typicky obrazovková data. Prázdné místo. Prázdné řádky na obrazovce. A už se blíže k atributům. Tady jsou atributy druhého obrázku. Přesování do složky funguje podobně jako kopírování, takže cc tab do dir 1 lomítko, opět důležité lomítko, ls dir 1. Příkaz cat s parametry bohužel použít nelze. Kromě práce s páskou mohu pracovat i s tvrdostovými disketami. Vyrobím si prázdnou tvrdostovou disketu. Chvíli to trvá. Protože disketa má 640 KB a je potřeba všechny sektory, které se jí týkají, připravit, vyprázdnit, vynulovat. A disketu mohu připojit pomocí vdisk. Takže disk.trd a budu ji připojovat do driveu A. Teď mohu standardním způsobem skočit do TRDOSu a používat příkazy TRDOSu tak, jak je zvykem. Třeba uložit basic, uložit obrázek, zobrazit. Pracuji s disketou, nikoliv s páskou nebo úložištěm na FAT16, FAT32. OK.
Bohužel TR-DOS, který je součástí ESXDOSu, neumí spoustu drobných vylepšení, která obsahuje český TR-DOS 5.0.5. Například z těch nejvíc viditelných nelze přepínat mechaniky zkráceným zápisem příkazu. Ani takto. Je potřeba psát celý zápis, což je trochu otravné. OK, disk B nemám. Znova reset. Teď, když mám připojený TR-DOS image, tak se mi bude zobrazovat jako virtuální disketa 0 i v seznamu aktivních nalezitelných oddílů. A disk probe mi umožní procházet nejenom sektory IDE zařízení, ale i virtuální diskety. Může být někdy fajn, nicméně pro TR-DOS rozhodně existují lepší nástroje. Protože práce s příkazovým řádkem dovede být někdy velmi zdlouhavá a otravná, tak v ESXDOSu existuje od Duškyho výborné enemy menu s nápovědou, která je schovaná pod klávesou H jako help. Umožňuje mi procházet adresářovou strukturou, umožňuje mi zobrazovat obrázky, zvláště pak užitečné je zobrazování obrázků u snapshotů, abych byl schopen rozpoznat, o jaký snapshot jde. Umožňuje mi připojovat pásky jako vstup-výstup, umožňuje mi připojovat image disket pod různé mechaniky ABCD a resetovat, snapshotovat, vrátit se zpátky do Basicu. Klasické použití enemy menu, takové, že například spustím hru, fajn, stisknu enemy menu, vlezu do připravené složky, ve které už mám několik snapshotů od dřívějška a zmáčknu klávesu S, načež se mi uloží další snapshot. Někdy se stane, že když zapnu ZX Spectrum a číslování začne od 0 u snapshotů, tak enemy menu několikrát zobrazí error 18, než dopočítá do volné pozice. Teď je třeba užitečné prověřit, o jaký snapshot jde. Bohužel u Exelonu se neuložily správně stavy registrů a Y, takže začíná hrát špatně, než se hudba skoriguje. Klávesou View se můžu podívat, o jaký snapshot jde. Mohu spustit některý z předchozích snapshotů, dřívější Manic Miner, nebo mohu stejným způsobem zvolit disketu, ze které TR-DOS nabootuje. Pokud TR-DOS, který je součástí ESXDOSu na disketě, nenajde boot B, klasický booter, tak spustí místo něj svůj vlastní file manager, který mi dovoluje kopírovat, přesouvat, přejmenovávat poměrně pohodlným způsobem. Bohužel mu chybí nápověda, kterou očekává v souboru na disketě. No a to by bylo asi pro tentokrát vše. Pokud bude ještě potřeba o něčem detailněji povídat, tak se k tomu možná ještě někdy vrátím. Tak, přesně tak.